Dobrý den, dnešní naše video bude jednoduché, budou to kuřecí prsa s jablky, suroviny mám. Kuřecí prsa, jablka, mouku, mandle, cukr, víno, sůl, pepř. Tak, já si nakrájím z těch kuřecí prsou takové řízky. Tak asi takové. Teď si to lehce srovnám paličkou. Ne moc, jenom opravdu lehonce. No, teď to osolím. Můžu to jenom lehce, trochu pepře, popráším to moukou, takhle stačí z jedné strany, a ne moc. No a pustím si sporák, dám si do toho kousek másla, do pánve. No a počkám, až se to rozpustí. No a teď už na to másle začnu takhle opékat ta kuřecí prsa. Z jedné strany, z druhé strany, pak si to hodím tady na talíř a no a budeme pokračovat. Teď se to otočím. No a peču dál. Teď si to vydám takhle na talíř a jedu druhé kolo. Tak zase z jedné strany, z druhé strany. Zase to otočím. No a počkáme, až se to opeče. Tak, teď už to mám opečené, takže tam si dám zbytek těch prsou. No a mám rozpálenou troubu na 110 stupňů, nebo 100 až 110 stupňů. No a dám to do té trouby na 25 minut. No a zatímco se mi ty kuřecí prsa dělají na těch 100 stupňů, tak si takhle mám tady oloupané mandle, tak si je takhle podélně nakrájím. No a pak je opražím na suché pánvi. Mandle mám nakrájené, takže si je hodím takhle na suchou pánev a na sucho je opražím. No takhle už se mi to praží, ještě chvíli. Takhle už to bude dobré, takže si to dám stranou. No a jdu si připravovat jablka. Nejdřív z toho vyndám ten hrzinec. No a pak se to voloupe. No a ještě v tom jablku to můžu takhle tou škrabkou trochu dočistit. No a nakrájím si to na taková silnější kolečka. Klouže to.
přípravu máme a počkáme, až se nám dodělají ty kuřata. Tak po těch 20 až 25 minutách to vypadá takhle. Prostě dělá se to takhle na tu nízkou teplotu proto, aby vám nevytekla ta škála, aby to zůstalo měkké, aby to zůstalo šťavnaté. Já si to vyndám na talíř. Teď to přikryju. No a tohle musím vyvařit. Tu škálu. Když je to vyvařené, tak si tam dám takhle lžíci cukru. A ten cukr nechám karamelizovat. Zaliju to vínem. Přidám tam ta jablka. No a nechám to všechno dohromady podusit. No a teď to nechám dusit tak dlouho, až se mi ta šťáva jaksi zredukuje nebo svaří a lehce zahoustne. Vidíte, a takhle už to mám. No a můžu nandavat. Dám na talíř jeden kousek, druhý kousek. Na to dám ta jablka. Poliju to tou šťávou. Posypu to mandlemi, praženými mandlemi. No a hodí se k tomu nejlépe smažené hranolky nebo krokety nebo něco takového. Takže kuřecí prsíčka s jablky. Ať vám chutná.